Dobrý den a vítejte naživě. Počítače typu Microsoft Surface najdeme i na českém trhu v několika různých variantách. Tento HP Lite X2 cílí především na podnikové nasazení a proto u něj najdeme několik odlišností oproti dříve testovanému HP Spectre X2. A tak se tedy podíváme, v čem se liší, v čem je lepší, v čem je horší. Koncepce počítače se nemění. Všechny komponenty jsou spolu s displejem v tabletu, klávesnice se připojuje magneticky ze spodní strany, ale můžete ji přicvaknout k displeji pro příjemnější sklon při psaní. Vestavěný hliníkový stojánek svůj účel rozhodně splní. Aretaci ale kazila větší vůle a ocelový stojánek ze Spectre X2 vypadal odolněji. Jako procesor slouží pasivně chlazený Core M5. Procesorový výkon tu je podobný jako u Core i5, díky menšímu zahřívání se tu počítá s pasivním zcela tichým chlazením. Kvůli nižšímu grafickému výkonu je jen dobře, že 12,5-palcový displej má normální Full HD rozlišení. Jak je v této kategorii samozřejmostí, můžete displej ovládat i dotykovým perem pro vyšší přesnost a specifické funkce, které prsty nezvládnete. Zaměření na podniky tu znamená zejména tradiční konektory a provedení bez výstřelků. Pro napájení slouží USB-C konektor, nad ním je tradiční USB a audio konektor. Čtečka microSD karet se schovává v hůře dostupném šuplíku. Nepočítá se tedy s častou výměnou karty. Na levé straně jsou ovládací tlačítka s čtečkou otisků na zadní straně. Díky čtečce je přihlašování do Windows jednodušší. Kameru na zadní straně doplňuje LED světlo. Dvojice mikrofonů na horní straně pak lépe odfiltruje okolní ruchy při záznamu hlasu. Reproduktory na horní hraně nehrají kdo ví jak hlasitě. Sice opět nesou logo Benka Olufsen, ale žádný velký zážitek od nich nečekejte. Oproti Spectre X2 nabízí Lite X2 rozhodně lepší klávesnici. Sice nemá vestavěné reproduktory, ale především nabízí černé klávesy s bílými popisky. Dvouúrovňové podsvícení kláves tak nevadí a vše lze přečíst za všech světelných podmínek. Textilní povrch z druhé strany klávesnice potom dobře odolává znečištění. HP Lite X2 je ve srovnatelné konfiguraci o několik tisíc dražší než Spectre X2 od stejného výrobce a to má Core M5 oproti Core M7. Ano, má lepší klávesnici, ale nemyslím si, že by klávesnice, čtečka otisků a normální USB ospravedlnili takový nárůst ceny. HP Lite X2 tak vypadá méně lákavě už při srovnání se svým sourozencem, a to nepočítáme levnější Switch Alpha 12 od Aceru s plnohodnotnými procesory Core i5 nebo i7.